Takže ahoj lidi, já vás vítám u mé další hry z Brawl Starsu. Jsem teda už trošičku malinko lepší. Už mám tohle všechno. A my si jdeme otevřít truhlu. Tohle to je teda první díl, ještě tam mám takový noobský díl. Brawl a my jdeme hrát. Mám žvíko, takže se nedivte. Tak. Dělej. Krasuje jsem tam to. Mně se to teda trochu bude lagovat. A tamhle to rozbiju. Sakra, sakra, sakra. Dobit HP, dobit HP. Ale. A sakra. Ok, takže jsme umřeli. Rychle. Ne, když to vidíš, ne. Dobře to. Tak nic, no. No, aspoň něco. Něco se beče. Super, lidi. Máme už 176 pohárků, takže to je dobrý docela. A já jsem takový nubík. To teda jako moc nejde, jo, takže. Ne, lidi, já umřela. Já jsem dělala, co jsem mohla. Jo, tenhle bolec, ten zůstává jenom v tom. Dík, kámo. Jo. Ne, budeme schovaný. To si děláte srandu, zase stýpla. Tenhle borec, to je borec. A dobře, já. To si děláte srandu. Já se do medvěda fakt dám, jako. Do medvěda dám. Tenhle nubek. Že bych si teďkon zdala toho. Fajn. Zkusím ho. Okay. Jo, tak to je dobrý. To je dobrý. No to si děláte srandu, já hned umřela. Tak znovu, no.
Já natáčím. Teď natáčím. Pardon, lidi. Východka. Takže já se omlouvám. Je borec. Okay. Já se moc omlouvám. Teda můj teďka mluvil, takže... Nějaké pohárky, výborně. Super. No to snad ne. No, hlavně něco. Super. Jaha. Výborně. Že... Jo, ale tady mi brácha, který má 5000 párů. Média. Tak. Proč chodí pořád za mnou? Tak. Jdeme, Medio. Já jsem omylem střelila. Jej, nějaký kovboj jde za náma. Rychle schovat. To ne. Moc to teda ještě neumím. Ne, já už myslím, že se vám určitě video líbilo, pokud jo, tak dávajte samozřejmě lajky. A samozřejmě odbírejte a čau.